Tři, dva, jedna. Ahoj, ahoj, já jsem nejlepší. Čau. Ne. Dneska, čau. Ahoj, dneska je krásný čau. Den. Dneska, čau. Dneska, čau. Ahoj, já jsem Augustin a my jsme tady s multitalentovaného šefa, šéfkuřaře. Šéfkuřaře, ty vole. Šéfkuřaře. Ahoj, já jsem Augustin a my jsme tady s multitalentovaného šéfkuřaře. Talentovaný šéfkuřaře. Já to nedám. Dneska... Představ, prosím tě. Jo. Já už nedělám popátý. Ale bylo to v toní. Ale bylo to to ti naopak pomohlo, ty vole. Ahoj, čau, tady kapela Silver Spoons a jsme tady s nejoblíbenějším umělcem, zpěvákem. Pojď normální energii teďka, uklidni se a udělej to v klidu, čau. Udělej to normálně. Tady Augustin, tady kapela Silver Spoons a tady máme dalšího hosta, jmenuje se Tom Artway. Dár. Čau. Čau Tome, jak se máš? A pojď znovu, vole. Píšeme o lásce, ale ne... Ne romantickou. Sladký dřevo. Ani nekoužím teda, ale... ale... No počkej, to není homola. Raz, dva, tři. Taste like strawberries. Sorry. Já jsem to posral? Ne, ty jsi to udělal dobře. Já to posral. Jednou štěstí dohoní i ty jezdce na koních, co hledají. V jiných tvářích jednou hrana zazvoní i těm jezdcům na koní. To je hezký, že tu máme napsaný, jak se jmenuješ. My jsme náhodou. Kdyby náhodou, to je ono. Tak Vladimíre, Petr. Až ten vítr zavane, spadne srdce. Ne, ještě ne, promiň, sorry. Ta hudba, kterou chceme hrát vlastně. No? Ale společnost na ní není připravená.